V neděli 18. listopadu bude od 19 hodin v divadle v Dlouhé hostovat Východočeské divadlo Pardubice. To zde uvede jevištní adaptaci románu Karla Václava Raise Kalibův zločin. Napínavý podkrkonošský thriller o tom, jak se dobrosrdečný člověk může stát obětí i vrahem, s pardubickými herci nastudoval režisér Přetislav Rychlík. V hlavních rolích se představí Milan Němec, Romana Chvalová a Jana Ondrušková.